Dobrý večer, jmenuji se Lucie Hayashi a budu vás provádět prvním večerem festivalu Nové generace. Pro všechny zopakuji, že vás poprosím o vypnuté mikrofony a kamery. V té první části uvidíte 6 krátkých filmů, která vznikla ze spolupráce studentů a absolventů oboru choreografie HAMU a katedry kamery FAMU. A v té druhé části poté bude následovat diskuze na téma současné choreografické praxe absolventů školy. Během celého sledování máte možnost přispívat také svými názory a otázkami do diskuze. Tady se zrovna někdo ptá, Matěj Černý, jak si má vypnout mikrofon na telefonu. Všichni účastníci mají od nás telefon automaticky vypnutý, takže se nebojte, že byste jakýmkoliv způsobem rušili. A naopak, když budete chtít zapnout, případně přispět do nějaké diskuze, tak my vám umožníme se zviditelnit nebo zeslyšitelnit, takže nebojte se, že byste rušili. A ještě se tady dovolím připojit odkaz na dokument, kam můžete přispívat svými názory a komentáři i v průběhu celého toho festivalu. Nicméně, jak jsem řekla, v druhé polovině vás poté čeká otevřená diskuze, kde se budeme těšit na živou výměnu všech názorů. Tak teďka už, abych příliš dlouho nemluvila, protože je to festival tance a na festivalu tance by měl především mluvit za sebe tanec, tak bych ráda přímo zahájila celý festival první ukázkou tanečního filmu. Jejím balans choreografky Moniky Částkové, který vytvořila společně s kameramanem Tomášem Lipským. Jevištní podoba choreografie balans byla Moničinou magisterskou choreografií, takže můžete posoudit, jak vypadá v video dance formátu. Tak přeji krásný zážitek a prosím o spuštění záznamu. Thank you.
Pro ty, kdo se připojili později, ještě jednou vítejte na festivalu Nové generace. Jenom zopakuji, že jste tady správně, jste na festivalu Nové generace, kde uvidíte 6 krátkých tanečních filmů, které vznikly ve spolupráci studentů choreografie Hudební a taneční fakulty Akademie muzických umění a studentů katedry kamery Filmové fakulty. A viděli jste právě taneční film Balance absolventky Moniky Částkové ve spolupráci s kameramanem Tomášem Lipským. A nyní bych ráda jenom v krátkosti uvedla další film Jeřáb absolventky choreografie Petry Hájkové. Tento taneční film vznikl na motivy starodávné japonské legendy, která praví, že každému, kdo složí 1000 barevných jeřábů origami, se splní jedno přání. Na filmu spolupracoval Ondřej Nedvěd za kamerou, Markéta Jandová a Sofie Knapová, ty uvidíte v hlavních rolích, a to všechno pod vedením Mirky Eliášové. Tento krátký film vyústil ke spolupráci na celovečerní představení pod názvem 1000 jeřábů, kterým Petra Hájková své studium zakončila. Nyní tedy prosím o záznam druhého filmu.
Tak viděli jste druhou ukázku dnešního filmového večera Festivalu Nové generace a viděli jste dílo Jeřáb od Petry Hajkové a kameramana Ondřeje Nedvěda. Třetí ukázkou, třetím filmem bude taneční etida z dílny Markéty Jandové z roku 2017. Markéta je absolventkou doktorského programu choreografie na HAMU a v současné době zde také vede seminář Tanec a kamera. V jehož rámci právě vznikají studentská díla, která si dnes spouštíme. Nechme tedy napřed promluvit Tanec a poté se spojíme s Markétou, aby nám přiblížila pozadí vzniku těchto filmů. Napřed tedy taneční etida, choreografie Markéta Jandová a kamera Yvonne Teislerová.
viděli jsme krátký snímek, který zkoumal vztah mezi tanečnicí, laserem a kamerou. A nyní bych ráda poprosila jeho autorku, Markétu Jandovou, absolventku doktorského studia choreografie a v současné době také pedagožku katedry tance HAMU, aby blíže přiblížila pozadí jednak vzniku tohoto filmu, ale také všech filmů, které vlastně dneska na festivalu Nové generace sledujeme. Zdravím tě, Markéto, a máš slovo. Dobrý večer, děkuji, Lucie. Já bych jenom vlastně velmi krátce ráda řekla, že jsou to filmy, které vznikají, myslím, že od roku 2007 právě ve spolupráci se studenty kamery na FAMU. A je to velmi zajímavé a podnětné cvičení, které probíhá mezi katedrami, protože si studenti choreografie můžou ve velmi úzké spolupráci vyzkoušet přímou práci na vzniku tanečního díla, které je určené pro záznam kamerou, čili nejedná se o díla pro jevištní tvorbu, ale pro kameru. A je zrovna v dnešní době, dneska vidíme, jak je velmi dobré takovýto směnář mít, protože vznikají díla, která můžeme sdílet i touto formou a velmi šikovně. K filmu, který jste viděl ode mě, asi nemám úplně co dodat. Je to spíš experimentální kousek, který jsme se snažili založit na tom, na výzkumu nebo pohledu na to, jak může fungovat vztah mezi laserem, tanečnicí a kamerou. Super, děkuju. Pokud máte někdo dotazy nebo další komentáře, které můžete směřovat na Markétu, tak určitě si je nechte do druhé části tohoto večera, do diskuze, která bude následovat. A nyní bych se vrátila k tomu, co je vlastně předmětem této první části, tedy sledování tanečních filmů. Zabrosíme do trochu jiného žánru. Uvidíte snímek Čepení, dua David Mikula a Matěj Pinos, který zpracovává téma lidového zvyku čepení nevěsty. Tento rituál symbolizuje přechod dívky ve vdanou ženu, při kterém je věnec jakožto symbol panenství nahrazen čepcem. Autoři filmu zasadili rituál do blíže nespecifikovaného času a prostoru, kdy tak zvýraznili především intimitu a magičnost aktu. Takže nyní si užijte Čepení, choreografie David Mikula a kamera Matěj Pinoc. Horička! Se mnou, koho si stýl?
Ani zelenáš, ej čo švarlec je vča, ej čo švarlec je vča, ej čo sa nevydáváš. Ej čo švarlec je vča, ej čo švarlec je vča, ej čo sa nevydáváš. Ej dobre, mi je dobre, mám galána v dome. Ej dobre, mi je dobre, mám galána v dome. Kedy ho chcem boskám, kedy ho chcem boskám, ej roboty nezmeškám. Kedy ho chcem boskám, kedy ho chcem boskám, ej roboty nezmeškám. Kedy ho chcem boskám, kedy ho chcem boskám, ej roboty nezmeškám. Kedy ho chcem boskám, kedy ho chcem boskám, ej roboty nezmeškám. Tak to bylo trochu z naší folklorní kapsy a nyní zhlédneme video choreografa současného tance, studenta magisterského programu choreografie Jana Razimy, které vzniklo na základě jeho absolventské bakalářské práce. Film se jmenuje Studio a zkoumá vztah mezi tělem a objektem, v němž interakce je cestou k motivaci pohybu. Takže uvidíte film Studio, kamera Tomáš Koťas a choreografie Jan Razima.
Tak viděli jste předposlední dílo tohoto večera film studenta magisterského programu Jana Razimi Studio. A čeká nás již poslední příspěvek od tvůrčího týmu Heleny Šťávové, Ratajové a Moniky Částkové. Tohle dílo má svou jevištní podobu, která byla podnětem k natočení stejnojmenného filmu Pokoj číslo F4481. A je takovým laboratorním výzkumem specifické psychické poruchy. Prostřednictvím symbolů a surrealistických obrazů otevře divákům skrytý vnitřní svět. Režie Kristýna Bartošová, kamera Filip Marek, choreografie Monika Částková a Helena Ratajová. To bude poslední příspěvek a poté neutíkejte, čeká nás diskuze.
0. Viděli jste poslední taneční film tohoto večera absolventek Moniky Částkové a Heleny Ratajové, pokoj číslo F4481. Všechny filmy byly ze společné dílny studentů kamery a choreografie AMU. A nyní máme prostor na diskuzi velmi krátkou, řekla bych 20 minut, mezi absolventy, lektory, tvůrci i diváky. Takže pokud máte jakoukoliv otázku, můžete využít diskuzi, pokud máte nějaký komentář, který chcete podělit, ale můžete také anonymně, tak můžete využít sdíleného dokumentu, jehož odkaz jsem vám poslala také do diskuze. A protože tento večer patřil ve velké míře absolventům, studentům choreografie AMU, tak bych teďka poprosila všechny studenty choreografie, prosím teda panelisty, aby se k nám přidali, a poprosím také absolventy choreografie a autory večera, aby se k nám také přidali do diskuze. A možná zkusím dát tedy prostor, napřed tedy prostor pro otázky, pokud někdo máte nějaký komentář, který vás mezi tím napadl, ať už na autory filmu nebo na studenty či lektory katedry tance. Pokud ne, tak vás tedy prosím, abychom aspoň zjistili, jak na tom jsme a kdo všechno tady je, tak vám teď všem do diskuze posílám link na hlasování na Menti, abychom zjistili, kdo tady vlastně je, a zároveň vám dám, prosím, abyste si otevřeli tento odkaz. A zároveň vám můžu nazdílet, jak vypadají výsledky hlasování. Ještě stále někdo nezaklikl, přidávají se, vidím, že studentů nebo absolventů katedry, a už se to zase vyvažuje. Tak ještě stále čekáme. Tak každopádně to vypadá, že absolventi a studenti katedry tance mají převahu. Takže já rovnou budu střílet do jejich řad, pokud začneme od absolventů, třeba nějakých starších ročníků. Jak na vás působily tyto studentské výstupy, choreografie? Možná, že ne všichni z vás zažili seminář Tanec a kamera. A jak se díváte na práce studentů choreografie ze semináře Tanec a kamera? Regino, jestli se můžu zeptat třeba konkrétně vás. Nevím, jestli jste zažila seminář Tanec a kamera? Ne, slyšíme se. Dobrý den, ano, slyšíme. Dobrý večer, zdravím všechny. My jsme absolutně nezažili něco takového, neměli jsme možnost
což mi Mirka ostatně potvrdí. Takže já jsem svoje filmové dovednosti doháněla až dávno potom, až když jsem vlastně žila v zahraničí a absolvovala jsem diplomatský kurz na filmové škole v Londýně. A je to škoda pochopitelně, protože já, když jsem studovala, tak to už je nějakou dobu a takové ty možnosti k dispozici nebyly. Já se domnívám, že určitě jako dnes si myslím, že to jde až na tu druhou stranu toho spektra, že těch možností je tolik, že někdy si člověk vlastně ani neví, jako co s tím počít. A já si myslím, že jako ta cvičení, co jsme dnes věděli, jsou určitě užitečná, ale mě by zároveň zajímalo, protože ve většině případů jsem zaznamenala, že se jedná tady o choreografy, kteří k sobě měli kameramana nebo režiséra, a na jaké bázi toto, ta spolupráce jako fungovala, jestli ti choreografové nebo ti studenti měli nějakou představu o tom, jakým způsobem by se ta jejich věc měla natočit, jaké podoby by měla doznat, nebo jestli dali volnou ruku tomu kameramanovi nebo režisérovi či režisérce. To by mě tady jako zajímalo, jestli oni sami pak jsou spokojení s tím výstupem. Tak máme tady některé z autorů. Kdo chce promluvit? Já než se odvážím, tak já přeberu možná slovo. Protože já si myslím, že to jde okomentovat i trochu jako obecně, a to z toho důvodu, že všechny ty spolupráce jsou, nebo každá ta spolupráce je úplně jiná. Záleží zaprvé na tom, jaká ta dvojice se dá dohromady, zda už ten choreograf má nějaké konkrétní téma, které představí, a právě díky tomu tématu ho osloví daný kameraman, že ho to zajímá a začne jakoby se utvářet ta spolupráce, anebo je to případ opačný, že kameraman má téma a třeba ví, že chce mít ještě kluce režiséra. Takže je to opravdu jakoby velmi rozmanitý a v tom je to docela i zajímavý sledovat, co zaprvé, jaké jsou ty výsledky, protože někdy je výsledek spíše tou druhotnou záležitostí, že je důležitý ten proces, kterým se ti studenti projdou, ten proces toho, kdy komunikují vlastně s kameramanem, a zároveň vytváří choreografii pro tu kameru, ale někdy, a ten výsledek není třeba někdy až tak úplně uspokojivý, jak by si třeba představovali, a někdy je pro ně podnětná nejenom ten proces, ale i samotný výsledek je velmi jako hodnotný. Ale je to opravdu rozmanitý, bych tak jako teda obecně k tomu chtěla říct, než to okomentuje někdo ze studentů nebo z bývalých studentů. Děkuju. Tak ještě k této otázce, jestli se chce vyjádřit někdo další, tak bych dala slovo Mirce. Jinak jenom chci říct, že vidím, že se hlásí Ivona Krojcmanová, jenom dokončím tuhletu myšlenku a pak dám Ivoně slovo. Takže Mirko, prosím. Já jenom asi bych řekla trošku genezi toho, jak to vzniklo. A je to sice tak, že v roce kolem toho roku 2007 se právě Ivanka Kubicová vlastně s panem profesorem Myslíkem domluvili na tom, že to bude, řekněme, hudebně taneční etida původně. A úplně v těch prvních letech to opravdu bylo i na to, že studenti kamery zkoušeli, oni tomu říkali jako technologie, která se používá v televizi. To znamená, že to omezení bylo, že to může být pouze interiér, pouze to studio FAMU a tak dál. Postupně se to cvičení nějakým způsobem vyvíjelo a to, co si myslím, že je hrozně jako užitečný, je to, že vlastně neustále se nějakým způsobem na tom pracuje a myslím, že že jako směrem ke katedře FAMU se nějakým způsobem jako daří to, že povědomí o tanečním filmu je trošku větší, než třeba bylo úplně v těch prvních letech v tom roce 2007. Takže jde to pomalu, ale nějakým způsobem to postupuje a to já považuji za strašně jako užitečný. To je jenom všechno.
Skvěle, děkuji moc, Regino, stačila tahle odpověď? Jo, ano, já jsem, mě spíš zajímalo, právě na tom, jak jsi odpověděla, Markéta, jestli ti studenti tam právě přicházeli choreografie s nějakou představou, jaký by měl být ten výstup, anebo zdali tedy je to poprvé, co si chtěli, co si nějakým způsobem měli možnost zkusit ten proces a tudíž tím nabili nějakou zkušenost a pak můžou posunout už tu praxi někam jinam. Dobře, tak já bych teď dala slovo Ivoně Krojcmanové, která se tady hlásí a chce se svěřit. Ivono, můžeš? Zkus. Zdravím, děkuji. Nevím, jestli jsem slyšet, já se nevidím, takže vůbec se slyšet a nevidíme tě, jestli ti to nevadí, můžu tě... Nevadí, ne, opravdu nemusím být vidět. Každý formát je jiný. Ne, já jenom jsem byla docela jako překvapená a děkuju, že jste udělali tenhle ten experiment, protože a děkuju Mirce za vysvětlení, jo, protože já mám pocit, že ta katedra se zabývá tím tématem tanec a kamera už nějakou dobu a vždycky to chvilku jako je a pak to najednou utichne. A já si pamatuju, Mirko, ty jsi v tom, myslím, byla zrovna, když Tibor Turba dělal jako takový ty minifilmečky a bylo to fakt strašně zajímavý. A najednou si člověk uvědomil, jaký je rozdíl mezi tím, když se dělá tanec pro kameru a když se dělá tanec pro jeviště nebo pro outdoor. To je prostě absolutní rozdíl. Jo. A myslím si, že je hrozně důležitý, že mají vůbec teďko studenti šanci si něco takového vyzkoušet. Protože ta doba je velmi složitá a já sama vidím a sleduju to, ať už s festivalem nebo s Poncem, že umělci se hrozně brání tomu té práci pro kameru, že vlastně nevěří tomu online prostředí a chápu je. Protože nic v tom onlineu nenahradí úplně to živý představení a na druhou stranu ty experimenty jsou nutný, jsme k tomu tou dobou nucení a je hrozně dobře, že se tomu věnujete. Když vidím Petru a vzpomenu si na její experimenty, tak jako nemůžu než smeknout, že byla takhle napřed ve své době. A mě by zajímalo, jestli jste s tou FAMU taky diskutovali virtuální realitu 3D prostě, do jaký míry se snažíte jít ještě tímhle směrem. My to budeme v Ponci před Vánocema zkoušet se Springback Production Aerovace a jsem na to strašně zvědavá. 4 české inscenace vlastně budou přímo natočený tak, aby se na ně dalo koukat 3D. Ale to je úplně něco jiného než tanec pro kameru. Jo? Takže to jsou vlastně dva druhy práce, který mě zajímá, jestli ty studenti k tomu můžou nějakým způsobem taky se dostat. Děkuju. Prosím, Mirko, můžeš odpovědět. Já jen bych vlastně odpověděla trošku možná na vysvětlenou, že tanec a kamera vlastně je spolupráce HAMU a FAMU. A ta, řekněme, 3D technologie, vlastně k tomu studenti mají přístup nějakým způsobem ve spolupráci s Institutem Intermedii, což je společný pracoviště mezi AMU a ČVUT. Ale je pravda, že vlastně jakoby mezi těmi studenty ten proces prostě trvá mnohem díl, než když už ten profesionál je hotový a jako ví, co chce. U studentů je to trošku tak, že oni ještě hledají. Stejně tak i vlastně to, co jsme viděli, ty filmy, tak je to prostě momentální nějaká fáze vývoje, řekněme. A oni, když potom pracují, vlastně ještě jenom bych uvedla na pravou míru, že studenti FAMU tohle cvičení vždycky mají ve čtvrtém ročníku a studenti HAMU to vlastně mají volitelné. To znamená, že vlastně jsou opravdu v různých fázích. Nicméně ten přístup ty studenti mají i prostě k těm dalším technologiím v rámci toho institutu Intermedii. A je to pro ně volitelné. Takže pokud mají ten zájem to dělat, tak vlastně mají ty možnosti. Děkuju. Je tady ještě nějaký další dotaz nebo zvednutá ruka na kterékoliv z témat, které se nabízí při sledování dnešního večera? Pokud ne, tak bych možná oslovila některé z autorů dnešního filmu. Markéta už mluvila, ale pokud je tu třeba Petra Hájková, absolventka, tak Petro, můžeš nám říct svou vlastní osobní zkušenost s tímhle cvičením?
Dobrý večer, těšíme se. Ahoj. No, moje zkušenost je asi taková, že já jsem tady tohle cvičení měla třikrát, si myslím. A jak už bylo řečeno, tak někdy jako se vybírá a nevybírá, že složíte se vlastně dostat k tomu kameramanovi tak, aby jsme si vlastně sedli. A mně se to právě poštěstilo, si myslím, až tady v té ukázce, kterou jste viděli, kdy jsme opravdu vlastně s Ondřejem Nedvědem sedeli dohromady a pracovali právě na téhle ukázce. A až tady vlastně jako se měla pocit, že se dali všechny ty zkušenosti tak nějak jako dohromady, že předtím všechny ty filmy, které vznikly, byly spíš jenom takovou jako zkouškou a pro mě teda moc jako neprezentovatelné ještě, ale možná to bylo i výsledek vlastně jako toho, že třeba zajistím s tímhle jsem osobně i já jako spokojená s tímhle filmem, takže to byla asi nějaká cesta, které jsem jako došla, to mě zachla. Super, Petro, děkuju. Hlásí se nám tady David Mikula, že by se rád připojil se svým názorem. Ano, já vás zdravím. Vidíme se nebo slyšíme se? My tě slyšíme, ale jestli chceš být vidět, stačí si zapnout kameru a budeš vidět. Jo, tak asi ani nemusíme. Já všechny moc zdravím. Přeju všem svým kolegům samozřejmě hlavně zdraví, aby v této nějaké situaci by se drželi a nějakým způsobem něco tvořili. Aby to taky mělo nějaké potom asi výsledky a tak dál. Teď mi to něco nabíhá, pardon. Slyšíme se stále? Ano, mě právě napadlo, že bychom tě vlastně možná chtěli vidět, jestli se můžeš ukázat, protože je potřeba také jako osobnosti choreografie propagovat a ukazovat, a nejenom se jejich díla. Tak to je David Mikula. Zdravím, dobrý večer. Dál, promiň. No a moje zkušenost s touto prací vlastně s tím, co jsme vytvořili s Matějem Piňosem, je taková, že my jsme si vlastně s Matějem tak nějak zbyli na sebe, protože ono nám bylo řečeno, je tady, nebo jsou tady čtyři kameramani, vy jste, vás je pět choreografů, pojďte si každý vybrat svého kameramana, takže ono se vlastně stalo to, že každý si vybral a my, protože jsme byli nějakým způsobem časově omezení, tak nám zbyl až ten jediný poslední termín, který možný byl a vlastně tímto způsobem jsme si na sebe zbyli. A co se týká tématu jako takového, tak vlastně já jsem měl úplně jiný námět, úplně jiný nápad, který jsem chtěl natočit. A Matěj společně s Kubou Jelenem, který vlastně tu celou naši práci režíroval, tak přišli úplně s diametrálně rozdílným námětem, což byl rituál, který se měl týkat hlavně vlasů. A mělo to být v kompozici ještě s nějakým španělským umělcem, který se věší za vlasy a vlastně v rámci toho dělá různá cvičení a tak dále. A mělo to být v kontrastu s čepením nevěsty, nebo vlastně, co bychom my mohli nabídnout jako z našeho folkloru, jako rituál, který se týká vlasů. Tak vlastně potom díky i produkční jsme vymysleli to, že bychom dělali čepení nevěsty a vlastně vůbec jsem nevěděl, jakým způsobem mám tady to obsáhnout, co dělat, jak k tomu přistoupit, protože co se týká nějaké praxe s natáčením tanečního filmu, vlastně neměl jsem žádné. Můžu teda říct, že se vlastně nějakým způsobem postavila choreografie, která se potom natočila, na základě které se potom snímaly určité detaily a tak to vlastně vznikla nahrávka, kterou jste mohli vidět. Takže mě vlastně nahráváš mi na další otázku potřeba režiséra, protože právě teď, jak jsi to popsal, že jsi na sebe zbyde choreograf a kameraman, jaká je nutnost vlastně režiséra, který ví, co chce, o čem to má být a jenom tohle využívá, anebo jestli automaticky se předpokládá, že choreograf je režisérem, který si musí ustát svou ideu před kameramanem nebo navzájem se inspiruje, protože nevždy samozřejmě se lidi okamžitě sladí.
Možná bych se na tohleto téma zkusila zeptat dalšího autora, Honza Razima, jestli tady je a poslouchá nás a chtěl by přispět svou trošku do mlýna. A chtěl být vidět, Honzi? Ano, super. Slyšíme se. Tak vlastně já si myslím, nebo vlastně i Markéta vlastně na přednáškách říkala, že toto cvičení vlastně slouží také k tomu, aby my jsme si vyzkoušeli vlastně i roli režiséra a aby vlastně jsme během toho natáčení fungovali také jako režiséři, ne jenom jako choreografové. A myslím si, že různé to natáčení jako probíhá jinak, že někteří kameramani vyloženě vyžadují vlastně přítomnosti ještě režiséra k choreografovi a jiní kameramani jako důvěřují natolik tomu choreografovi, že mu to jako nechají. Já jsem vlastně v tomhle semináři natáčel dvakrát už a vlastně mám dost rozdílné zkušenosti z těch dvou natáčení. Poprvé to vlastně byl poměrně na ty podmínky megalomanský projekt, který vlastně nedopadl úplně tak, jak jsem si představoval. A tam vlastně byl přítomný režisér, ale až vlastně na druhou půlku natáčení. A teď to studio, které jsme natáčeli s Markétou, tam vlastně jsme na place byli jen pár lidí a vlastně režisér tam nebyl, nebo byl jsem tam jenom já. A já si myslím, že pro nás je to i dobrý, že se vlastně učíme vlastně jako výst to natáčení a hlavně komunikovat třeba s tím kameramanem. Já jsem to, že když jsem natáčel poprvé, tak jsem neznal spoustu jako slangových výrazů a vlastně vůbec někdy netušil, o čem se baví nebo se řeší. A musím říct, že s každým natáčením je to lepší a lepší. Skvělé, takže při 10. filmu už budeš opravdu machr. Je to ještě někdo, kdo se chce podělit se zkušeností, nebo možná bych se zeptala Wendy Poznarové, tedy absolventky a již mimo HAMU, jestli zkušenosti s natáčením tanečních filmů využívá teďka ve své choreografické praxi nadále. Dobrý večer, já vás zdravím všichni. Omlouvám se, že jsem v čepici, ale já jsem šla vysílat do studia, aby mě nerušili děti a jak tady teďka nejsme, jak jsme zavření, tak tady je strašná zima. Takže je to v pohodě. Jinak já jsem měla možnost točit taky dvakrát na FAMU, téhleté spolupráci a měla jsem po každý to štěstí, že my, přesně jak říkal můj předřečník, že jsme prezentovali nějaké téma, Markéta to myslím říkala, a pak jsme se domlouvali s kameramanama, kterého kameraman vlastně které téma zajímá. A já jsem shodou okolností měla po každý jako štěstí, že jsem hnedka narazila na kameramana, který měl dost podobný téma jako v hlavě a vlastně chtěl se do toho zapojit a měl i vlastně oba dva ty kameramani měli poměrně i jasnou představu, jak některé věci natočit a vedli mě, co by si tam oni představovali. A naopak, já jsem zase měla představu něčem jiným a domluvili jsme se jako dobře a myslím, že jsme fungovali dohromady i jako režiséři. A bylo to hrozně fajn a hodně jsem se tam naučila, jak říkal Honza, prostě s každým tím natáčením člověk zjistí víc, protože předtím jsem taky neměla zkušenosti, než jsem byla na HAMU. A používám hodně všechno, co jsem se naučila a používám vlastně i tu síť těch kontaktů, těch lidí, se kterými jsem se tam seznámila. Tak i teďka vlastně je můžu oslovit a vím, jak se mě s kým pracuje. Takže to je i v tomhle tom, z toho hlediska je to dobrý. Ano, já opakuju svým studentům, že své spolužáky z FAMU teďka budeme všichni platit zlatem v téhle koronavirové době, protože bez nich se skoro neobejdeme. Markétko, promiň, ty jsi chtěla předtím nějak reagovat, já jsem to asi přehodila jinam. Jo, to nevadí, mám spoustu reakcí, ale jenom jsem se chtěla vyjádřit k otázce té režie. Já to záměrně vždycky upozorňuji, že mi přijde právě vzhledem k tomu, že to točíme jakoby v rámci školy důležitý, aby opravdu ten student choreografie byl tím režisérem, protože ve chvíli, kdy on si zvolí svoje téma a bude ho předávat režisérovi, tak mi to vlastně přijde
na jednu stranu předávání určitého tématu někomu, kdo se najednou staví nad pozici toho choreografa. A mám pocit, že to je právě jako do určité míry to může být, nebo takhle, já mám zkušenost toho, že já jsem vždycky pracovala já jako choreograf, tudíž jako režisér. A v momentě, kdy se mi stalo v rámci této taneční etídy, že kameraman neporozuměl tomu, co já zrovna chci sdělit tím filmem, tak přizval svoji režisérku. A prostřednictvím té režisérky jsme se dobrali toho, že kameraman pochopil, co já tím filmem chci vyjádřit. A v tu chvíli ta režisérka byla v podstatě ve stejné roli, jako jsem byla já, tudíž nebyla hierarchicky nade mnou. Ale to téma jsme řešili spolu a následně já jsem si mohla dovolit i to, že jsem byla já jako choreograf i před tou kamerou a ona jako režisér, kterýmu 100% důvěřuji za tou kamerou vedle toho kameramana. A v tu chvíli já mám pocit, že je to velmi přínosné i v rámci tohohle cvičení, ale myslím si, že pokud ten student vstupuje do toho cvičení poprvé nebo podruhé, tak já se snažím to cílit na to, aby ho kameraman respektoval jako režiséra, protože on je ten, který přichází s tím nápadem. A on je ten, který by se měl naučit vlastně vykomunikovat nejen to téma s tím kameramanem, ale zapojit se do fungování celého toho týmu. Tak jenom jako na vysvětlenou k tomu, k té režisérské otázce. Skvěle, děkuji moc. Já jsem slíbila, že diskuze bude spíše krátká, čekají nás ještě další dva večery, které oba budou naplněny promítáním filmu a následnou diskuzí. Nyní tedy poprosím, nebudu otevírat žádné další téma, protože nikdo se nechce strávit i večer u počítače, všichni jsme určitě od rána připojení. Takže pokud máte někdo nějaké reakce nebo otázky, tak jsem s tím. Kontroluju ruce, kontroluju zvednuté ruce. Nechci vás utínat všem, děkuji, že jste se dneska připojili a byli tady s námi a určitě všechny zvu i na další večery. Zítra uvidíte filmy našich studentů choreografie Michaly Dzuroučínové, Natalie Vackové a Honzy Razimy a i po nich bude následovat krátká diskuze. Takže věřím tomu, že se sejdeme zase ve stejné sestavě tak, abychom na tu dnešní navázali a neměli jste pocit, že jste dneska byli o něco ochuzeni a mohli zítra navázat. Poslední slovo patří ještě Markétě, která se hlásí. Promiň, já jenom chci dodat, že ten zítřek bude o něco speciálnější než ten dnešek, protože dneska to byly filmy, které měly choreografii vytvořenou přímo pro ten záznam od začátku, ale zítra uvidíme takovou, to říkám, nějaký hybridní žánr, protože ne všechny, myslím, všechny ty filmy, ale byly vytvořené ty choreografie pro jeviště a studenti se by velmi, velmi krátké doby museli poprat s tím, že tu choreografii přepracují pro kameru, museli se seznámit s kameramankou, se kterou nikdy nepracovali a zvládli to za 14 dní. Takže si myslím, že je hrozně že bude hrozně zajímavý se na to zítra podívat a moc vás na to zvu, protože vlastně jsou skvělí, jak to vlastně dali dokupy. Takže to je moje závěrečné slovo a tímto vás zvu na zítřek i já. Děkuji, je to velmi aktuální téma, pojďte se podívat, jak to vypadá, když za 14 dní musíte z živé akce udělat akci pro kameru a pro prostředí online a pro placetou obrazovku. Takže na všechny se těšíme zítra, děkuji za dnešní příspěvky v diskuzi a zítra v 8 hodin zase na viděnou.